OK lidi, já vás vítám u dalšího videa, nezapomeňte dát like, odběr, no a já to dám bez zdržovat minutu, takže jo, lidičky, dneska si jdeme zahrát Agar.io a my jdeme na to. Pokud jste hráli Agar.io, tak to určitě znáte. Někteří to můžete znát třeba z některých youtuberů nebo u nějakých jiných youtuberů, jako prostě u nějakých youtuberů nebo prostě některý lidi, kteří tady to hraje a je to fakt skvělá hra, takže si doporučuji stáhnout na Google Play App Store. Tak tady v téhle hře jde o to, že musíte dávat pozor, aby vás ten daný soupeř, co je tady teďka, musíte dávat pozor, ale můžete se i oddělit, jo? Takže je to fakt skvělá hra. Musíte dávat pozor na nepřátelé, aby vás nezabili, takže pokud vás zabil, tak jste mrtví. Takže lidičky a v pozadí možná bude hra hudba, jo? A tak vám ukážu, jak se to dělí, takhle se rozdělujete, jo? Můžete ještě víc rozdělovat, ale nemusíte. Můžete se rozdělovat víc. Tak, musíte hlavně dávat bacha. Musíte fakt dávat bacha na ty hráče, co teďka tady hrajou. A můžete se i spojit, my se spojíme. Se tady spojit. Já pozor, tady je další přítel. Takže pokud jste hráli Agar.io, tak je to fakt skvělá hra. Je to online hra. Takže je to fakt skvělá hra. Ale musíte fakt dávat majzla, aby vás nějaký jiný soupeř nezabil. A to by vypadalo blbě. Musím fakt dávat pozor, protože tady je hodně hráčů, oni nás chtějí zabít. A to my nechceme. To my nechceme, aby nás zabili. A my chceme být obří do prčic. Ne? A pojď se rozdělit. Dobrý. Nikdo se nás nevšímá, jsme si v kodě jeden, takže je to tak skvělá hra. Nevím, jak to video bude dlouhý, ale vám jsem se střel. Možná se nechám zabít, uvidím. Nevím, jak to video bude dlouhý, ale nechám se zabít možná. Můžete zabít? Tak to nevím, to jdem dál. Takže jo, lidičky, jdeme na to. Takže nás zabili, to nevadí. Dobrý, získali jsme prsa filmů. Dáme ještě jednu hru? Nebo to ukončíme, to je jedno. Dáme ještě jednu hru a pak to ukončím. Takže já musím hlavně dělat kratší videa, nevím, aby mi to ten motor utáhl, ale myslím, že to utáhne ten motor. Takže mám novej, jinak kdybyste se ptali, jakou mám značku mobilu, tak mám Honor X7A, takže je to fakt nový model Honoru. Pojď, něm, dá tak jdeme dál, nevím, jestli video bude dlouhé, ale já chci se nechat zabít, protože už se natáčím 3 minuty a to nevadí. Takže jsme to prodloužili, jak tady někoho zabít. A pak budu natáčet ještě jednu hru, protože mi už žádné hry už nenapadají, tak co mi prostě napadne. Tady je toho zabít. Nemůžu ho zabít. Jsme se rozdělili. Tak to si pauznu. Úspěch odenčen. Takže paráda. A takže lidičky, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr a u dalšího videa či streamu či short se zatím čau.